Nazdar bajkujáci, já vás zdravím tady z toho videa a... Prosím. Ne, dobrý, děkuji, samozřejmě, super, super. A tady to video vlastně tak se snažím natočit kvůli tomu, protože dneska krásný počasí a já už jsem se dlouho nebyl podívat někde na nějaké vyhlídce nebo třeba na nějakém hradě a podobně. A tady přímo za mnou teda, jak můžete vidět, tak je hospůdka pod vyhlídkou. A je to vlastně pod vyhlídkou na Mašově, což je vlastně na okraji Turnova. A já ještě nevím, jak tam vypadá, jako podle nějakých, řekněme, statistik či povídání na internetě, na Googleku, tak nebo na mapách.cz, tak vlastně tohle místo by mohlo být moc hezký. A já to otočím tady odsud, protože zrovna zároveň by jsem rád udělali pozvánku na to, že když pojedete okolo, rozhodně se stavte tady v restauračce, je to tady vevnitř, úplně fantastický, všechno v kameni, ve dřevě, no úplně skvělý. A vlastní to tady prostě velmi, velmi milej pár, který vás tady přivítá prostě s otevřenou náručí, jako, takže není vůbec co řešit. No a teďka vlastně tady z toho úvodu se posuňme a pojďme se podívat na vyhlídku, která vlastně už je tady nedaleko, je to nějakých možná už jenom asi 200-300 metrů. A tak, no. Takže pojďme na to, zbytečně neotálejme. Takže let's go. Tak, jak na vyhlídku se dostanete? Když vyjdete vlastně z zahrádky, tak takhle za domečkem, tak jsou tady takovéhle schody. Nenechte se zmást, tady cestou doleva. A je to vlastně turima po schodech nahoru. Takže pojďme na to. Tady to je takový trošku cyklokros, protože buď nahoru vyskákat, anebo kolo hodit do podpaždí a razit nahoru. No a tady vlastně po té kamenné stezce byste se měli dostat až k té vyhlídce. Já to řekněme kousek přetočím, aby se mi taky vlastně nevybila baterka, už koukám, že jí tam moc není. A tak, takže pojďme na to. Tak, jak vidíte podle navigace, tak už jsme opravdu kousek. Tady nahoru si vyrupete vlastně takový malý kopeček a pak vás to vlastně povede stále, řekněme, směrem, takže nemůžete nebo nedá se třeba zabloudit, takže asi tak nějak. No a tady na vás hezky dýchne taková ta pěkná vesnická příroda, kde jsou hroubenky, lesíček, kamení tady krásně, super, všude dřevo a dneska, protože je fakt nádherně, no tak je to úplně baladička na duši. Je to celkem příjemná, sympatická cesta, která tady vlastně je dál doplňována různým kamením a kořeny. A opravdu se tady dostáváme do hezké přírody. Tak nedaleko je i skalní město, Hrubá skala a tak podobně, takže tady ty lesy, to je úplná paráda na turistiku. No a teď jsme už vlastně došli nejspíše asi k rozhledničce, která bude nejspíš tady po levé straně. Takže já se zkusím podívat nahoru, takže pojďme na to. Tak, já jako předtím zvolím variantu cyklokros, protože vezmu kolo na záda a nebudu ho nechávat zbytečně bez dohledu. I když tady asi nehrozí, že by mi ho někdo ukradl, ale přece jenom člověk má svůj stroj rád. A už to vidím, jak ta vyhlídka vypadá, no to je nádhera. To je úplně jak malej hrádek. No. Schůdky. A zde vidíte schovaný skalní útvar. Vyhlídka, tak jdeme nahoru.
Dobrý den. Hustý. Ha. To je parádní místečko teda. Musíme nechat. No a potom tady se dá pokračovat krásně na lesem někam dál. Já počkám, až tyhle lidé sejdou dolů a vyjdu nahoru a uvidíme ten krásný rozhled. Myslím si, že to bude úplně super. Tady jsou když tak nějaké směrovače, které vlastně vás dovedou dále do okolí a tak. No tak pojďme se teda podívat, jak to tady vypadá, protože tahle ta vyhlídka je naprosto luxusní a ze zhora bude určitě bezvadný výhled, takže pojďme na to. A už se blížíme nahoru. Kámo, tak to je prostě ráj, ty kráso, to prostě chceš, takovejhle výhled vidět, to je bombastický. No tak tady před náma se takhle rozkládá město Turnov, které má přibližně nějakých asi 20 nebo maximálně možná asi 25 tisíc obyvatel, myslím, že tak nějak to je. A dneska teda nádherně, takže je krásný výlet, to je opravdu luxus, velký luxus. Tady je potom je nádherná taková tabule, kde vlastně člověk může vidět, co se tady zde všude nalézá. Když to takhle zkusím, tak vlastně tady tím směrem Fialník, Záholice, Michovka, Károvsko, Svatý Matěj, Údolí Jizery, tady tudy máme asi Chalipa nebo Chrp Marie, Hrubý Rohozec, Svatý Mikuláš, Turnov je přímo tady tím směrem, Nádraží, Libuňka, Lažany, Čtveřín, Přepeře, Jizera, Motřišice, Sviany, Mokrý, no a Sviany všichni známe, že jo, samozřejmě. No a tak, no, takže já se s vámi tímto výhledem rozloučím, mějte se krásně, bajkojáci. Rozhodně každému doporučím, když jste freeridi, sjezdáci nebo jenom výletníci. Každopádně tato vyhlídka stojí za návštěvu, protože je to tady krásné místo. Samozřejmě chovat se tady vždycky tak, aby jsme zbytečně prostě tu přírodu jako neničili a nezničili. A aby to tady sloužilo i pro ostatní ještě spousty a spousty stovek či tisíce let. Takže se mějte a čau, mějte se bajkojáci, zdravím vás.